velkou premiéru v reprezentačním dresu zažívá ve svém bývalém domovském působišti Marek Suchý, tak mu držme palce stejně jako celé české jedenáce a celému týmu. Spolupráce našich útočníků, výborně to myslel Tomáš Žipčan, přihrávka byla zbržena. Tomáš Neci, podívejte se, jak je drzí uvnitř pokutového území, ještě vymýšlel lepší pozici pro spoluhráče. Výborná přihrávka plašila Neci. Tomáš Žipčan. Střela jeho trošku slabší levou nohou s obutím. Plašil si vybral Poláka, vlevo je úplně volný Necit, který tím trošku otevřel prostor pro eventuální naběhnutí někoho z kolegů, ale zakončil sám. Tomáš hraje ale velmi odvážně od začátku, tady udělal krásnou přešlapovačku s úmyslem si připravit míč na střelu, nesedla mu. Rosický za režisérským pultem. Tomáš Rosický vběhl do vápna, svůj šajklí pokoušel štěstí. Škoda, už jsem viděl míč na vzdálenější tyči. Škoda, asi mu nesedl míč úplně, jak by si představoval. Ale velký průván udělal svým náběhem Tomáš Rosický uvnitř pokutového. Pospěch. V místě pravého křídla vpředu to vždy táhlo, se štěstím udržel balon, chtěl by to nabít centr. Tam nabíhal velmi šikovně Tomáš Necit a tady předskočil Mekýho Kadlec. Výborný centr, Necit zkoušel zalepit balón. Možná to chtělo střelu z první. Kopané rohy hodně srážely. Polák. Plašil. Jan Polák si ukázal rukou, kam si žádá míč. Dokázal ho dokonce usměrnit na bránu McGregora. Už to nemělo tu potřebnou razanci a přesnost. Neký ukradl balón Morrisonovi a oslovil Hatna, ke kterému teprve teď přistupuje Michal Kadlec. No, tam promáchl Marek Suchý a ten míč naštěstí nenasměroval za záda Petra Čeče. Pojďme se na skoty natlačit. Tohle je ta infarktová situace, kdy míč lízl nárt Marka Suchého, který se ho snažil odpravit do bezpečí a trefil nečekaně Petra Čeče. Hodně přísný výraz nasadil Jaroslav Plašil. Trefil ten čil těsně před McGregorem, před sebou Roman Hubník, ale nedokázal ho umístit. Tak no, registrujeme určitě největší českou šanci po té standardce. Ale Honza Polák, musíme říct, že měl ten míč na hlavě. Lukáš Magera. Šikovně procpal míč na Kadlece, golovka! Tomáš Necit nepropal blokujícího McManuse v největší šanci. Ovšem Lukáš Magera, Michal Kadlec předvedli skvělou natajmovanou akci. Škoda, že Tomáš Necit nekorunoval gólem. Ano, on tam byl nakonec gólman McGregor. Tomáš Rosický teď volí dlouhý nákop. Michal Kadlec a McGregor musel vyškrabávat spod dřevna. Michal Kadlec, výborný náběh, výborná hlavička, skvělý rok od Tomáše Rosického, škoda, že ta hlava nešla více do strany. Ještě tam jistil tu situaci ze skotského pohledu Morrison. Darren Fletcher zatím není příliš viditelný ve skotské hře, ale je to logické, protože Skotové se po většinu času brání. Caldwell. Offside, takže to vzrušení je naprosto zbytečné. Přestože Dorenc nakonec dopravil míč do naší brány. Ale třeba si na ty odražené míče dát pozor a offside se nejednalo, jak to vypadalo. A dohrávat ty situace je třeba s velkou pozorností. Ano, teď jsme měli štěstí, že Tomáš Necit velmi drze. Tam pracuje s míčem Rosický. Necit není v offside, může hrát. Výborně to zatím provádí. Velká
škoda té přihrávky. Tak skočí tady, vidíme krásnou kombinaci na malém prostoru, Necit krásně zasekl, naznačil a tlačí míč do pokutového území. Také Hipšman a Rosický. Zajímavá přihrávka, Jan McGregor vyškrábl tu gólovou hlavičku. Tam se ještě jeden z našich hráčů rozmýšlel, jestli kopne míč nůžkami, ale potom dobře udělal, že to nechal na Poláka, kterému chybilo opravdu málo. Výborný zákrok golmana Glasgow Rangers. Šiskopeři pustí do akce také Petra Čecha, který tu v dnešním večeru zatím hodně křehne. Z toho nic nedělání Rosický. Narazil si s Bednářem, chtělo by to přesnou přihrávku. Naši signalizují ruku, ale chorvatský sudí Bebek stál hodně blízko a ukazuje, že to bude pouze rohový kop. Tak byla nastřelená sice ve výšce, ale rozhodčí si to obhájí, musíme říci. Sladké a zasloužené odměny v podobě vedoucího gólu po standardní situaci. Rozehrané Tomášem Rosickým, první ten míč usměrnil Roman Bednář. A jak to pak bylo dál? Ještě Roman Hubník, který se při svém jubilejním 10. startu dočkal svého druhého reprezentačního gólu. Ale ta taktika byla naprosto v pořádku. Říkali jsme 10. rok 11. a tento nepřežili Skotové. A pro český tým je to zasloužená branka. Velký tlak, velké odhodlání, kvalita podání našeho mužstva je korunovaná gólem. Možná dobře, že sudí nezapískal penaltu, vzpomeňte na Milana Baroše, jak dopadl proti Litvě. Úplně přesně Nejsmithovi a rýsuje se nebezpečný skotský break, tam je v náběhu Hutton. Nenadělal naštěstí Čechovi problémy, je nám stíhlého vrásy. Rosický. Teď se mi zdálo, jako by byla chvíli, skotská obrana rozhozená, však si do jeho středu okamžitě neomylně zamířil Tomáš Rosický. Bednář! Scházeli decimetry. Tomáš Hipšman posouval skvělý míč na Romana Bednáře, který se ocitl sám a dokázal se míč stlumit a dostal se ke střele. Ano, pod nohama Derena Fletchera vystrašil. Rosického rohový kop, Bednář, Michal Karlec. Ale Roman Bednář si v pokutovém území počíná jak ryba ve vodě. Je velice nepříjemným a těžko hlídatelným hráčem. Jejda, tak McGregor neudržel svůj temperament na úzdě, povolil tam Romana Bednáře, který to zezadu ani nečekal. Roman Bednář určitě neříká skotskému golmanovi nic příjemného, to se dalo konec konců odečit z rtu, angličtinu ovládá už dávno dokonale český reprezentační forward. Hipšman jenom k Nejsmithovi. Pozor na ten závar v těsné blízkosti Petra Čecha, který musel i na zem. Ale Petr Čech v těch situacích, který zasahoval, je velice pozorně a koncentrovaný, přestože to nemá jednoduché, protože vlastně se téměř nedostal. Ano, Jiří Steiner, kterého jste tam viděli, má nabitý program, už zítra ho čeká benefiční rozlučka Hanoveru. A pak návrat a připojení se k týmu před druhým reprezentačním zápasem v řadě v Lichtenštejnsku. Naši to dokázali. Porazili Skotsko 1-0. Řekl bych, že naprosto zaslouženě tu výhru vytřeli. A ta situace v kvalifikační skupině je pro nás nadále otevřená všem. Takže kapitáne, hodnoťte. Tak já jsem strašně spokojený, protože tohle jsme strašně potřebovali a já jsem před zápasem říkal, že a tenhle zápas ukáže, jestli tenhle tým za něco stojí a stojí.
tři body důležité nakonec vydřené, jeden gól tam padnul, Skotové byli zalezlí vzadu, bylo to asi složité je překonat. Bylo to strašně těžké, protože oni hráli bez klasického útočníka, jak jste mohli vidět, takže a jak bylo avizovaný to 4-6-0, já jsem to nikdy ještě neviděl, ale oni tak opravdu hráli. Na druhou stranu, když už tam pak došli, tak už to bylo nebezpečné, protože tam si třeba ve čtyřech těch záložnících, ale těžký to bylo moc, někdy jsme museli hodně riskovat, protože přitom se tam do toho dostat bylo hrozně těžký, takže i za i že jsme museli někdy udělat ztrátu, ale kluci bojovali fantasticky a já musím celý mančaft pochválit, protože za tím vítězstvím jsme šli parádně. Nakonec gól dal Roman Hubník, tady ne útočník, ze standardky to bylo, takže jedna z těch zbraní nakonec udeřila, ale těch míčů tam létalo hodně. Tak já myslím, těch možností jsme tam měli hodně a jak jsem říkal, i když jsme nemohli dát góla, tak ten tým zatím šel a jak jsem říkal, tenhle mančaft za něco stojí. No. Dobře, díky tomu.